nějakou jako obecnou. A pak vlastně ten pátý tvar je ten implicitní trojúhelník, což dohromady dává další zajímavé prvo číslo, a to je 5. Jo? Takže my tady máme vlastně 3, pak tady máme 4, to je ten čtyřúhelník, a pak ještě ten trojúhelník a vlastně pětiúhelník. Jakožto jaký ten, jak to přirozené číslo, které to do sebe tak nějak balí. A dobrali jsme se k číslu, které když se vlastně převedou do prostoru tvarů, jako základní, že plošná jednota trojúhelník, čtyřúhelník, pětiúhelník. Tak to jsou jediné tvary, jejichž vlastně prolnutím do prostoru a následnou vlastně jejich sestavením v trojrozměrném prostoru vznikají všechna platonská tělesa. A najednou to up ovo tady neznamená jenom ten směr k tomu vejci, ale znamená to jakousi cestu k tomu počátku bytí, jakému si tomu ptačímu Aristofanově vejci, ze kterého se líhne celý ten svět. Protože má svět zase třídimenzionální i nějakým způsobem jak zakládán vztahy podobných entit. To vidím vyloženě jako vyloženě vliv Freuda. Vyloženě, když to vezmu takhle jako základně, tak vidíme prostě tady ty tři, ty hranaté, agresivní, jakoby hranaté, takže potenciálně způsobující zranění, jakoby mužské entity. A tady vidíme ten kulatý, bezbraný, vlastně ženský princip. Ano, to je vlastně nádherné. A tam ještě vidět ta převaha prostě těch mužů nad tou ženou, prostě z každé strany jeden a jakoby ona jako musí dělat svou lidi. A nebo na jednu stranu, pokud bychom to tady měli vnímat jako teda ty spermie, což mi přijde na jiný interpretace, tak jde vlastně o to, že jde o to, že to je zosobní toho jednoho muže, nad kterým má právě vládu ta žena, skrze to vejce, skrze ten rizom toho života, který nějakým způsobem ona uvádí vlastně v tu existenci. A může to být právě taky to, že tři muži kompetují o jednu ženu a v tu chvíli ona má vládu a volí si. Vidíme, že oni sice jsou napřaženi v té agresi, ale nedotýkají se, neútočí to statické. Ještě jak je to vlastně prolnuté, tak to do toho, jakoby, řekněme, horizontálního plánu, tak to nějakým způsobem odkazuje k dílu například Jacksona Pollocka, který ty svoje známé malby dělal tak, že vlastně oni byli na zemi a on tam na to šplíchal tu barvu. A pak teprve tou akomodací, tím vyzdvižením na tu stěnu, tam došlo k tomu, že se něco dostalo mimo kontext. Tady tenhle ten krok učiněn vlastně není a záměrně zůstává v tomhletom jakoby prvním tvůrčím plánu. Ale tam moment určitého očekávání, vlastně, že se přijde trochu jako nad interpretace, ale... Tak jsem se vrátila jakoby v těch geometrických zkouškách vlastně trojúhelník. Tak ty tou hranou to znamená ženské lůže, že tam je ano, vlastně... A to je zajímavé, že se na to dá koukat oběmi způsoby, jako na mužský a jako na ženský element. Právě proto, že tam nedochází k té akomodaci. A to mě třeba nenapadlo, ale já si myslím, že v kontextu teda toho, co Nguyen normálně předvádí, tak to je přesně interpretace, se kterou by on byl spokojen tedy. Tak se můžeme přesunout dál.